Takže jednou mám z toho řízení vozečka. Tak dobrý den. Já zahajuji dnešní online ukázku se senzorem. A moje jméno je Romana Kuchařová a mám tady i dvě kolegyňky. Oni se vám přijdou ukázat. Tady máme Verču Noskovou a Andreu Škochovou. Takže tady mi budou asistovat, budou mi podávat věci. Máme tady dneska i víc Thermomixů, máme tady 3 a máme tamhle i grill, protože budeme dneska pracovat s tím senzorem. Takže, aby jsme vám to ukázali, jak to funguje, jak na pečivo, tak na maso. Tak jdem na to. Uděláme si nejdřív bagetky. Já to tady přiblížím, abyste to viděli. Tady máme takový vychytávky krásný. Tak. Doufám, že to bude vidět. Ještě mi to tam... se vám to moc neleskne. Tak, máme tady recept na bagety, takže si ho rozkliknu. Tak. A Thermomix vás sám navádí, co máme dělat. Takže si uhnětáme těsto. První krok mi říká, že tam máme hodit pšenici, což se dá koupit v DMku, tahle je asi z Kauflandu. A když ji nemáte, tak se tam dá dát něco jiného, třeba vločky. A nebo tenhle krok můžeme úplně vynechat. Klidně nám napište do komentářů, protože jsme tady živě, jestli nás někdo sleduje, odkud a jestli máte Thermomix nebo ne. Tak. A teď mi Thermomix říká, že už jsem tam nasypala tu pšenici, že ji mám namlít. Takže zapínám a teď bude trošinku rámus. Tak a máme tady krásně namletou pšenici. Takže kdo třeba řešíte, že si potřebujete dělat vlastní mouky, tak Thermomix tohle všechno krásně zastane. Úplně krásný, když bychom to chtěli třeba ještě jednou, tak si tenhle krok můžeme zopakovat, ale my jedeme dál, protože se mi to líbí. Tak, napište nám, jestli nás slyšíte, vidíte, jestli všechno je v pohodě. A jdeme dál, takže máme tady vodu, takže naleju dovnitř vodu, 250 gramů, Thermomix mi to zase krásně všechno odměří. Já to tady mám dneska připravený, ale i kdybych neměla, tak mi s tím Thermomix pomůže, ještě trochu. Tak, ještě trošku tam nalejeme. Tak, teď jsem tam dala zase moc, nevadí. Tak, potom tady máme droždí, zase to Thermomix mi to ukazuje na tom displeji, takže dáváme tam půl kostky droždí. A čajovou žičku cukru. Šup. Perfektní. Tak a teď mi to Thermomix zahřeje, aby mi udělal takovej rychlej kvásek. A vidím tady, jak dlouho mi bude hřát, jaká je teplota vevnitř a rychlost nožů, takže Thermomix mi to krásně takhle připraví. Můžu se i podívat dopředu v tom receptu, co budu potřebovat dál. Bude tam hladká mouka, sůl a olej a potom už se nám uhnětá těsto na bagety a pak už přijde na řadu právě senzor, který máme dneska
jako téma tohodle vaření. Tak. Takže čekáme, máme čas a senzor už tady má taky připravený. Holky se mi tady smějou, protože dneska vaříme ne v mojí kuchyni, takže se tady tak dobře neorientuju. A Thermomix se nám vlastně spáruje senzor se nám spáruje s Thermomixem a dokonce nám tady pojede na pozadí, jak ten Thermomix, nebo Thermomix mu bude ukazovat na pozadí, jak ten senzor mi hlídá tu teplotu, až ty bagetky vytvarujeme. Tak, když se takhle stáhnu tu roletku, tak to tady právě vidím, že ten senzor už se mi tam připojuje a tady v tom receptu, v těch bagetách, je dokonce udělané to, že se mě ten Thermomix ptá, jestli tam chci jenom časovač, jestli to chci jenom na minuty, anebo jestli mi to má opravdu hlídat ten senzor. Takže zatím ho tady necháme vedle. Tak, takže mám takový rychlokvásek. Teď tam to nevypadá zajímavě teď. Tak, a dáme tam hladkou mouku. Zase Thermomix mi říká 450 gramů hladké mouky, tak to tam sypem. A kdo už nás sleduje, dejte nám do komentářů klidně dotazy, odkud jste, jestli máte Thermomix a jestli třeba máte i senzor a jestli ho používáte. Protože často lidi se toho bojí na začátku, ale pak zjistí, jaká je to skvělá pomůcka k Thermomixu a začnou ho používat. Tak, teď mi Thermomix zahlásil, že jsem to tam dala dobře. Dám tam 1,5 čajové žličky soli. Tak, to si očkrtnu sama. A 25 gramů oleje. Jedem dál a teď Thermomix bude 3 minuty hnětat těsto. Takže teď máme chvilinku času, potom si vytvarujeme ty bagetky a já vám ukážu i, jak vlastně senzor může fungovat nejenom v těch bagetkách, ale i v tom mase. Tak. Jdeme.
Se blížíme do finiše. Jestli to máme odpovědět. Tak nám ho začne veršem. Takhle, krásný těstíčko za 3 minuty. Tak, teď si to trošku natočím. Tak, a abyste to nemuseli dolovat s tím nádobky, tak stačí otočit a chvilku tady otáčet. Těsto se uvolňuje od nožů. Nezůstalo skoro nic. Teď si z toho vytvarujeme 3 bagetky. Plus minus stejně velké. Recept byl úplně ideální, nemuseli jsme ani podsypávat, přidávat mouku. Pak tady máme takový speciální plech na bagetky. Tam si to skládáme. A teď nám to tady píše, že jsme to měli vyndat, vytvořit 3 bagety, dát na plech, předeřát troubu, vršky baget nakrojit ostrým nožem, píše to i takovýhle kroky, takže s tím opravdu dokáže vařit úplně každý. Potřete bagety slanou vodou. Tak. Takže potřeme slanou vodou. Když budete chtít, můžete si dovnitř dát i třeba smaženou cibulku, sušený rajčata, olivy, klidně to můžete přidat do toho těsta a vylepšit si to, jak budete chtít. Tak, do trouby postavit šálek s vodou a teď už nám to tady píše, nakloním, že buď můžeme využít monitorování senzorem a nebo časovač. Když dáme časovač, tak nám to tam nastaví 20 minut. A když se vrátíme zpátky, tak my dáme senzor. A tady i video dokonce, kdybyste nevěděli, jak ho vložit do bagety. Tak vám to tady ukáže. Tak. Tak. Takže. Senzor. Takhle ho jenom vložíme do bagety. Už je tam. Dáme tady další. Zapneme senzor a můžeme dát do trouby. Tak, už to tady prčí, ten senzor je tady vidět dovnitř. A tady mám takhle hezky magneticky přidělaný to pouzdro od toho senzoru, který je propojený a zároveň je to propojený i s tím Thermomixem, kde nám to hezky tady teď pojede
tady dole, zatím přibližný čas tam vidím a cílová teplota je 96 stupňů u těch baget. Takže to necháme běžet, máme čas a jdeme k druhému Thermomixu, kde si uděláme maso. Já tady jezdím s takovým hezkým vozejčkem, abyste to všichni viděli. Tak se tady tomu smějeme. Tak a mám tady grill připravený a mám tady připravenou panenku. Vepřovou tady vlastně na Thermomixu je vidět, když si dáme tady ve funkcích navíc, si dáme senzor, tak mi to ukazuje, co si tím, kam si ten senzor všude můžu zapíchnout. Můžu si vybrat různý druhy mas anebo různý pečivo, takže my si vybereme vepřové maso a dokonce tady můžu vybrat panenka. Tak, teď si nastavím, jak tu panenku chci propečenou. Jestli ji chci medium anebo well done, tak my si dáme well done. A to se mi přednastavilo, že tady to bude na 71 stupňů. Můžu si i tady zobrazit tipy, jak přesně to mám udělat, aby mi ten senzor správně fungoval. Takže ještě jednou. Zapnu to klidně už, i když senzor ještě nemám v pokrmu. Ale rozdělám si grill. Tak, ten mám teď rozpálený. Výborně. A prknu si tam panenku. Tak, panenku jsem doma jenom posolila, dala jsem na ní koření a můžu ji klidně už dát na ten grill. A strčím senzor dovnitř. Tady mám rysku, tak krásně to spustíme ze strany víc. A můžu ji nechat dělat. Klidně ze začátku si tu panenku můžu i obrátit, aby se mi nejdřív opekla ze všech stran a pak si ji klidně můžu přiklopit tímhle grillem. Jinak, když to maso dáte do trouby, tak to funguje úplně stejně. A stačí mi, že ten senzor mám tady poblíž grillu a Thermomixu, můžu ty ho tady nechat. Tady u toho senzoru mám i takový držáček, když to třeba dáváme do těsta, který je tekutější, tak aby se mi tam ten senzor úplně nepotopil, tak mi to krásně drží ten držáček. Takže to teď nechám běžet, ještě ukážeme tady na Thermomixu, jak mi průběžně ten Thermomix ukazuje, kolik ten senzor tam hezky naměří vevnitř. Vlastně můžu to sledovat i na mobilu, takže buď můžu mít zaplay Thermomix a sledovat to na Thermomixu, který mi pak i zazvoní, a nebo mám druhou možnost, že na mobilu, když třeba jenom grillujeme a nepoužíváme u toho Thermomix, tak si na mobilu nastavíme, jaký to maso chceme, jak ho chceme propečený a můžu to sledovat jenom z mobilu. Tak, já si tu panenku jenom otočím na druhou stranu. Tak, teď jsem ji jenom otočila, aby se mi opekla z obou stran. Pořád tam ten senzor mám. A pak ji ještě jednou otočím a pak už ji můžeme přiklopit a budeme čekat, až nám dosáhne tu požadovanou teplotu, aby byla well done. A mezi tím, aby jsme se nenudili, protože teď vlastně Thermomix a senzor nám umožňuje to, že se tady můžeme nějakých třeba 20 minut dokonce nudit a to bychom neradi. Takže aby jsme se nenudili, tak si uděláme k tomu salátek kolesla. Akorát se tady s holkama domluvím, v jakém Thermomixu to jdem dělat. Ten už je připraven. Tam ten, takže jdeme ke druhému, zase si tam přesuneme náš vozíček. Akorát budeme mít stejně tak 19 minut. Tak budeme něco povídat.
Tak už tady hledáme recept na Koleslav. Vlastně Cookido, což jsou recepty pro Thermomix, tak má v sobě tisíce receptů. A dokonce nám ho tam teď Andrejka poslala ze svého mobilu, aby se nám rovnou takhle ukázal na obrazovce. Takže opravdu Thermomix je chytrý vaření, je to neskutečný, v čem nám pomáhá ve všem a že dokážeme uvařit úplně všechno. Krásnou večeři tady budeme mít dneska s holkama, škoda, že to nebudete moc ochutnat. A vidím tady vždycky u těch receptů počet porcí, můžu si je překliknout, to znamená, že se mi to tam přepíše, to množství. A my děláme 4? Jo, děláme 4, ano, to jsou ty, co tam jsou přednastavení, takže asi jo, dobře. Takže děláme dneska 4, jinak když si tam dáte 2 nebo 6, tak se vám to přepočítá. Vidíte tady krásně, co všechno máte mít připraveno. Vidíte tady v rychlosti i tu přípravu potom, jak to Thermomix už sám naseká. Každopádně příprava tady píšou 10 minut a příprava bych reálně řekla tak do 2 minut možná. Do 2, do 3. Tak, takže jdeme na to. Jinak každý vlastně recepta má i dokonce kalorické hodnoty, takže kdo si to hlídáte v tabulkách, tak si to tam můžete z toho Thermomixu přepsat nebo vyfotit. Tak koukněte, jakou tady máme krásnou přípravu. Mezitím se nám bagetky pečou se senzorem, takže se mi nemůže stát. Tady to vidím, že by se mi třeba udělali moc nebo málo. A vedle se mi dělá panenka s druhým senzorem, takže úplně perfektní. A my jdeme teda na ten Koleslav. Říká mi tady, co tam mám házet, Thermomix, takže postupuju podle něj. A máme tam zelí. Takže vkládám zelí. Zkusíme to dát. No, vejš trošku, ať vidíte, co tam dávám. Takže zelí. Super. Hotovo. Máme tam mrkev. Hotovo. Jablíčko. Takže zelené jablko. Krásně. Potom červená cibule. Krásně taky. Potom špetka soli. Jak se s tím zachází? Jenom zatočit. Dole, nahoře. Ale Nevím. Jede to? Jede to. Dobrý. Pepře. To stejný? to stejný. Tak. A teď mi to samozřejmě ten Thermomix neodškrtnul sám, protože když tam mám jenom špetka, tak si to udělám sama, protože to tam není na gramy. A polévková žíce majonézy, ale protože my s holkama jsme tady fit, takže tak dneska jedeme Koleslav s bílým jogurtem místo majonézy, protože si přece nebudeme kazit líny, jo. Takže hop, hop. A to by asi mohlo stačit. Dej tam trochu citrónku. A dáme tam trochu citronu. Ten tady sice nemáme napsaný, ale tady ze zkušeností holek, který ten Koleslav dělají častěji, tak je to lepší. Dobrý. Dobrý. Mhm. Dáme další. A teď máme ten zázrak před náma, protože za pouhých 8 vteřin budeme mít Koleslav. Pouštíme. Tak, jdem se na to podívat. A je to tady. Krásný.
Mně se chce úplně zatleskat. Super, takže vidíte to, jo, jako Thermomix prostě žádný jenom knedle. Můžete mít úplně krásný, zdravý jídlo během chvilky. Takže koleslav máme hotový, předáme si ho do misky a podíváme se, jak jsou na tom naše bagety a naše vepřová panenka. Tak, bagety mi tady ukazujou, když si stáhnu ten senzor, který mi tady běží, tak mi ukazujou, že přibližně 15 minut, že teď v té bagetě vevnitř je 53 stupňů. A když mi Andrejka půjčí mobil, tak ukážu i, jak to vypadá na mobilu, že si to na tom mobilu můžete taky hlídat. Protože když právě byste měli na tom, na grilu třeba, ten senzor, tak nemusíte mít zaplej ten Thermomix, jo, aby vás to nelimitovalo, že budete někde jinde, takže nevím, jestli to teď bude vidět ta obrazovka, ale máme to vlastně i takhle aplikaci k tomu senzoru, kde mi to pohlídá, kdy ta aplikace mi říká vlastně, jak to máme pro pečení. Můžu si tam zase vybrat nejenom to pečivo, ale i to maso. Tak a ještě když jsme to rozklikli, tak nám to ukazuje úplně takhle krásně. Jo, až to dosáhne těch 96 stupňů, tak mi to zapípá a řekne mi to, že máme hotovo. Super. Tak holky, jestli nám předáte ten salátek a my se jdeme podívat tady na panenku. Jak to tady vypadá? Takže tady mi to běží ještě nějakých 12 minut. A tady mám pouzdro od senzoru. Senzor se v tom pouzdru vždycky nabíjí, funguje to na baterku. Kdo senzor nemáte, dá se přes nás objednat. Kdo nemáte Thermomix, tak se dá přes nás objednat taky. Ideálně rovnou s tím senzorem, ať to můžete využívat. Tak. A zase vidím to tady, že teplota pokrmu je 42 stupňů a chceme docílit 71 stupňů. Když se na to podíváme, jak to vypadá, tak jsem ji malinko přiklopila, ať se mi dělá i z vrchu. Senzor tam krásně mám. Jo, když bych to strčila do trouby, tak ten postup je stejný. Tak, záleží pak, jak silný máte to maso. A můžeme se tady ještě podívat. Jo, takže takhle to tady vidím. A samozřejmě jsou tady ještě další funkce, takže můžete využívat mimo toho, že dneska to sice máme na senzor zaměřený, ale máme tady spoustu chytrých věcí, které Thermomix umí. Jedna z nejlepších je, že se sám předmyje, umyje, potom umí už restovat na 160 stupňů, což je super. Umí uvařit vajíčka na měkko, na tvrdo, jak si navolíte. Holky tady ukazují, že to je super. Taky moje oblíbená funkce. A máme tady vaření v páře, mixování, otevřený vaření bez víčka. Takže už se tam dá vařit jako v klasickém hrnci. Máme tady varnou konvici, když někam cestujete, ideálně. Můžete si v Thermomixu jídlo ohřát. Dá se tam využívat funkce rýžovaru, zahušťování, co je na takový různý dipy, pomalé vaření, tak to využívám na vývary, fermentování, to teď docela frčí, dají se tam vyrábět domácí jogurty nebo domácí kimči, nebo si tím zrychlíte kynutí těsta. A pak je tady funkce sous vide. Mimochodem budeme mít školu vaření, která nebude online, ale bude u nás v Lise nad Labem, kde si budeme zkoušet právě i sous vide, takže kdo už Thermomix má, tak můžete se přijít podívat na různý další pokročilý funkce, abyste mohli využívat jeho plný potenciál. Pak je tady škrabka, ta nám umí oškrabat brambory, mrkev, česnek, mandle. A pak je tady kráječ, který umí strouhat, krájet a spirálkovat. Tak, no, škrabku můžeme klidně ukázat, protože máme čas. A
škrabka, ale ukážeme ji teda tamhle, anebo ji ukážeme jenom, jak ji nasadíme. Tak. Tady vlastně do Thermomixu ji vložím jenom na nože, vevnitř jsou nože ostrý, takže ji vložím dovnitř. Mám ji tam posazenou a dám tam jenom trošku vody, trošku nebo víc, klidně brambor, klidně až 800 gramů. A krásně nám pak ta škrabka toho loupe. Zároveň slouží jako kryt nožů, takže když tam chcete dělat právě třeba ten vývar, tak to můžete tam vložit a ono nám to chrání od těch nožů, aby se nám tam ta zelenina a to maso úplně nerozsekalo a aby se nám ten vývar krásně udělal na pomalý vaření. Tak, holky, jak jsme na tom se senzorama? Ještě čekáme. Takže vidíte, jako s Thermomixem se vlastně můžete i v kuchyni nudit, protože on vám poskytne takového volného času, že nevíte, co s ním. Takže si tady musím s váma teď povídat. A klidně mi napište, kdo se díváte. Jestli Thermomix máte, chcete, jestli k němu máte senzor, jestli využíváte. Ten senzor šel i k předchozímu typu Thermomixu. Takže klidně, kdo jste na druhé straně, mi napište do komentářů. Tak, takže panenka ještě nám nějakých 8 minutek potrvá. Můžeme se na to podívat. Krásně se propejká. A tady vidíme bagetky. Zhruba nějakých 5 minut, než nám dosáhnou teploty 96 stupňů. A tím pádem budeme mít za chviličku hotový jak pečivo, tak maso a salátek, ten byl hned. Tak. Tak a jinak, pokud by vás cokoliv zajímalo k Thermomixu anebo k senzoru, tak jak jsem říkala, tak děláme takhle online ukázky, děláme naživo ukázky, jezdíme k lidem domů s Thermomixama, takže určitě já nebo kolegyně vám můžeme všechno vysvětlit, ukázat a určitě budeme rádi, když dorazíte i vy, co Thermomix máte právě na to pokročilé vaření. Budeme tam mít oba dva typy Thermomixů. Tohle je TM6 a TM7 a vlastně si budete moct vyzkoušet, i kdo má třeba starší typ Thermomixu, jak funguje ten novější, nejnovější a určitě budeme rádi za hojnou účast, protože ono, když pak ty rozdíly uvidíte, třeba kdo máte TM6, tak je to opravdu veliký rozdíl. Teď jsme se tady shodli, že když vám vaří TM7, tak je mnohem těžší a že máme takový vždycky neblahý tušení, že vůbec jako nevaří ta 7, jo. Ale ona vaří, ale je prostě potichu. Což je skvělý, protože přece jenom toho hluku dneska máme všude hodně, já teda rozhodně u nás doma, takže když mě neobtěžuje Thermomix nějakým hlučným vařením, tak jsem jedině ráda. Takže kdo potom budete chtít, tak samozřejmě u nás můžete vidět
oba dva typy porovnat, anebo když máte doma TM6, tak rádi přijedeme ukázat TM7. Vlastně dá Thermomix potom, když se ho chcete pořizovat, tak se dá vzít za hotovost na splátky, anebo se dá dokonce i vyzískat bez investice, takže pak se stačí jenom domluvit a můžeme se podívat, jaká ta varianta by byla pro vás nejlepší. Tak a já zase zkontroluju. Bagetky už by měly za chviličku být, takže nějaký 3 minutky, tak počkáme ještě. A mrkneme ještě tady vedle a za chvilku budeme moct servírovat a uvidíte finální výsledek. Tak, tady to ještě chviličku chce. To masoučko. Jo, samozřejmě to maso byste mohli dát i do trouby a akorát, že my jsme dneska nechtěli dávat do trouby oboje najednou. Jo, ale samozřejmě můžete tam mít klidně i to pečivo, a nebo i to maso si tam klidně vložit do trouby, když nemáte třeba takhle grill. Ale zase je to super na venkovní grilování potom, že tím senzorem si to krásně ohlídáte. Tak. Jestli tam je někdo, kdo má dotazy, tak klidně napište do chatu. Tady na YouTube funguje chat, že my si to tady můžeme přečíst. Takže klidně nám tam hoďte nějaký pozdrav anebo otázku. Budeme rádi, ať vidíme, že to všechno dobře funguje. Tak. Takže už čekáme poslední minutky. A já už se nemůžu dočkat úplně, až to ochutnám. To tady voní. Tak si ještě ukážeme, jaký jsou tady recepty, protože třeba já jsem teď byla na druhé návštěvě. Tak, něco nám tady zvoní. A ukazovali jsme si právě, jaký jsou vůbec možný i ty recepty, jo, protože spousta lidí vůbec neví, že je tam spousta indických curry receptů. Třeba tuhle kaši jsem si dělala ráno, takže kdo mě sledujete na Facebooku, na Instagramu, tak uvidíte i ve storíčku. Je výborná, jo, rovnou se vám tam nasekají ořechy, pak se udělá ta ovesná kaše v mlíce, je to opravdu fakt super. Dají tam vařit samostatně klidně brambory nebo rýže, anebo se tam dají dělat kompletní celý jídla. Tady jsme dělali třeba veganský jídla. Tady třeba tohle jídlo se vám dělá všechno najednou. Omeleta a dole bulgurová směs, jo. Takže to je perfektní, když nestíháte, máte jídlo za 15 minut hotový, vlastně plnohodnotný. Pečivo jakýhokoliv druhu, tousták je skvělej. Tady ta polívka úplně suprová. Pomazánky, potom zase pečivo tady máme, pak různý takový jídla jakoby gulášovitý, takže různý krémový nebo guláš, ty saláty, jako jsme dělali dneska, a třeba kuře a la svíčkové, já hrozně ráda ukazuju, protože tam se na Thermomixu dělá zároveň jak knedlík, tak omáčka, tak maso a vlastně máte za nějakých 40 minut všechno hotový a sundáváte hotové jídlo. Zase si můžete upravit počet porcí. Takže není to, že by Thermomix uměl vařit jenom pro malý počet lidí, ale opravdu dokáže zvládnout i větší hostinu. A tohle jídlo jsem třeba taky dneska vařila a to je taky výborný. Za 17 minut máte hotovou rybu s omáčkou, s rýží. Takže to množství je tam nepřeberný, někteří mají zase rádi spíše drinky, takže tady máme vaječný likér. Takže se to výborně hodí i na jedlý dárky. Můžete dělat ořechový másla, ořechový mlíka, lazaně. Budeme určitě dělat i nějaké vysílání, kde ukážeme jídla pro velké rodiny, protože třeba mě se na to lidi často ptají, kolik ten Thermomix zvládne uvařit jídel, takže na to se můžete těšit. Stačí sledovat náš kanál Rychlé vaření a budou tam zase videa další přibývat. Kdo bude chtít se přidat na další živý vysílání, tak
tak vám potom pošlu e-mail, kdo jste přihlášený do e-mailu. Tak, teďko mi říká senzor, že panenka je hotová, plus minus nějaký stupeň, takže já si to zkontroluju. Mrkneme na to. Vypadá to úplně nádherně. Tak, ještě to otočím, jenom abych na to mrkla z druhé strany. Jako nestále, teď ještě nějaký nožík. Tak. Tak, super, jo. Za mě to vypadá super. Uvidíme, až to budeme krájet, tak se na to mrkneme. Takže dáme ho ještě tady v teple, ale vypnu grill, ať nám dál. A i druhý termometr. To je načasování. Takže tady to nechám dojet a podíváme se na druhý termometr, který nám ukazuje, že bagetka je hotová, že ji máme odstranit z horka, takže senzor jsem tím pádem vypla, protože je to hotový a můžeme se na to mrknout. Tak. Tak. Vždycky záleží trošinku i na té troubě. Když bych to chtěla víc ještě třeba do zlatava, tak si to tam můžu ještě chviličku nechat, ale za mě to vypadá úplně bombasticky, takže to bude úplně akorát. Tak, jenom pozor na senzor v tuhle chvíli nešahat, protože bychom se to spálili. Takže my si tady nachystáme tu panenku, nachystáme nějaký talířek a ukážem vám tam celou porci najednou. Tak, pojď. Tak. Vyplí. Tak a řízneme ji třeba tady tak dál. Ona by samozřejmě měla ještě chvilku odpočívat, ale klidně ji takhle necháme, takže za mě úplně krásně vypadá. Tady pošmákneme, jde z ní tady krásně šťávička. Au, už jsem za mě dotkl. Tak. Já neumím tu estetickou stránku moc, jo? Takže můžeme dát salát. No, takhle. No. A super. A zkusíme i tu bagetu. Normální taky nechávám vychladnout, ale ať to vidíte hezky. Tak. Akorát potřebujeme ještě nějaký prkínko. Takže teď tomu bude trošku horká. Ale takhle krásně si dáme. Tady vidíte ještě rukavici na podporu. Tak. A mám to tady hezky. To jsem měla nechat vychladnout, ale dobrý. Jo. A tady máme krásný výsledek. A je škoda, že to nemůžete cítit, protože je to tady úplně nádherný. Takže holky, klidně si můžete jít za mnou. A myslím, že tímto můžeme zakončit naší online ukázku se senzorem. Děkujeme za zhlédnutí a všechny kontakty tady budete mít pod videem, takže kdo by měl zájem jak o Thermomix nebo o senzor, tak vám to tam hodíme pod video. Nebojte se nám ozvat a zařídíme, co budete potřebovat po celé České republice i na Slovensku. Tak zatím ahoj a těšíme se na další vysílání. Čau, čau, čau.